soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. Je krásný se zluboka nechnu brácho, je krásný vidět vás u dalšího videa. Takže zdravím všechny, vítám vás v tom videu, který je zaměřený na 7denní experiment ohledně manifestace. Takže pokud máte rádi experimenty a pokud chcete vyzkoušet něco nového, otestovat realitu, vyzkoušet si, jak hluboko králičí nora vede, tak jste na správném místě a ponoříme se do toho hluboko. Do těchto hlubin, tak úplného vesmíru. Takže jdeme na to. Pro koho tohleto video je? Tohleto video je pro všechny lidi, kteří rádi testují nové věci, kteří mají rádi experimenty a hlavně to je pro lidi, kteří si nejsou zákonem přitažlivosti úplně jistý. Je to takový to, jako Miloši, hezký téma, jako hezký myšlenky, ale zkoušel jsem to a nějak nic moc se mi v životě nestalo, je takový furt stejný, takže jako důkaz místo slibu, Miloši. Tak tady si to můžeš přesně otestovat v tomto experimentu. Je to i pro lidi, kteří jsou trochu skeptický, jakože zákon přitažlivosti je docela blbost, ty vole. Ale jakože dobře, dám tomu šanci, vyzkouším to, půjdu do tohohle, dejme tomu bez nějakého přesvědčení, zkusím udělat všechny ty kroky, které mi říkáš, otestuju to a potom teda za těch 7 dní ti řeknu, že to je úplná blbost a nebo že jsi měl pravdu a budu nadšený, protože mám věc, která mi může dramaticky změnit život. Takže asi takhle, je to pro všechny, kdo si to chtějí otestovat a kdo zákonu přitažlivosti úplně nevěří. A nebo kdo věří, ale úplně neví, jak s tím má začít, jak to líp aplikovat. Takže s chutí do toho, jdeme na to. Takže nechci zabíhat moc do teorie, jelikož jsem už o tom natočil spoustu videí a chci šetřit váš drahocenný čas. Takže jenom, abych to shrnul, prostě když něco chceme, tak podle zákona přitažlivosti se musíme naladit na tu frekvenci toho, co chceme. Jako máš rádio v autě, tak prostě když chceš poslouchat nějakou stanici, tak se na ní musíš naladit. Co se týče tohohle, tak podle praxe nebo podle toho, jak to funguje, máme tady ty všechny, dejme tomu, stanice na všechny věci. To znamená, že můžeš mít dobrou frekvenci, dobře naladěný, být například ve vztazích, ale na peníze máš to špatně naladěný, jo? Není to tak, že jsi naladěný prostě na všechny prostě oblasti tvého života dobře. Ale někomu víc fungují vztahy, někomu víc funguje zdraví, někomu víc funguje, já nevím, cokoliv, jo? Jo, znáš to ve vlastním životě, že prostě tobě se určitý věci dějou furt, zatímco tvůj kámoš například na stejný téma prosperuje, jo? Takže tady ten experiment by ti měl na určitý věci pomoct naladit se na tu vlnu, abys dostal na tu frekvenci, abys dostal to, co chceš, jo? Jdeme na praktickou část. Nejlepší by bylo, kdybyste si pro začátek vzali papír a zvolili si 3 věci. První z věcí budou peníze. Zvolíte si částku, kterou si chcete za ten týden manifestovat. Ale musí to splnit určitý kritéria. První to kritérium, že to musí být uvěřitelný. Jo? Pokud jste teďka chudej student, tak si asi pravděpodobně nedokážete manifestovat 1 milion za jeden týden. Jo? Musí to být uvěřitelný. Proto bych použil stupnici od 1 do 10. 1 je, že se to absolutně nestane. Nikdy. A 10 je, že se to určitě stane. Určitě. Na 100%. Víš to jako, že zítra je, já nevím, máš pátek, tak zítra je sobota. Na 100% bude zítra sobota. Jasný? Takže 10 je nejvíc uvěřitelná a 1, že se to absolutně nestane, jo? Tak ty si musíš vybrat v tvý víře, aby ta částka odpovídala 7, 8, aby to bylo něco mezi 7 a 8, jo? Nemíň. Prostě, pokud věříš, že si za týden manifestuješ 5 000, je to takový, nebo kdyby si řekl částka 5 000, aha, tak no, nikdy se mi to nepodařilo. Jaká je ta šance? No, myslím si, že to je tak já nevím, 5, jo? Tak to snížíš, tak řekneš si, tak co takhle 3 000. Jo, to už je víc uvěřitelný, je to tak jako 7, no. Tak co takhle 2,5. Jo, to už věřím, to už je tak 8. 8 té stupnici. Jo, takže dáš si třeba 2,5 000. Cokoliv je pro tebe uvěřitelný, jo. Pro každý člověk to má někde jinde. Pokud seš
nevím, pokud jsi podnikatel, tak to může být může to být klidně o nulu víc, jo. A tak dál prostě, musí to být pro tebe uvěřitelný. Něco jiného je 15-letý kluk, když si tohle bude psát, který dostává 200 od rodičů týdně, než ty, když jsi jako student a už si někde vyděláváš, tak ty už prostě máš k těm penězím větší vztah, takže pro tebe je víc uvěřitelný třeba 2000 než pro 5-letý dítě nebo 10-letý dítě, jo. Takže chápeš, první věc budou peníze. Musí to být uvěřitelný, že je to možné si to manifestovat. Prostě ta sedmička, osmička na té stupnici, jo. Dále. Druhá věc. Co to bude? Bude to nějaká, dejme tomu, já bych to nazval služba. Můžeš si vybrat cokoliv. Může to být, že dostaneš kávu zdarma. Nebo že dostaneš kytku. Nebo že dostaneš, třeba že tě někdo pozve na jídlo. Nějaká takováhle věc, ale je důležitý, aby ta věc nebyla pro tebe pravidelná. Pokud seš pěkná holka, někdo tě furt zve na kafe, tak je to takový, jakože nemá smysl toto dávat, protože to se ti děje furt. Ale pokud tě nepozval na kafe nikdo rok, tak je to výborná věc, protože je to taková uvěřitelná, jednoduchá věc, která se ti nestává. Takže ty budeš vědět, aha, myslel jsem na to, vytvořil jsem si tuhle zkušenost. Jo? Musí to být něco, co se ti nestává. Pokud jsi holka a už jí, já nevím, půl roku nikdo nedal kytku a nemáš náhodou teďka narozeniny, prostě máš normální období a někdo ti dá kytku, jak řekneš si, aha, dostal jsem kytku, vytvořila jsem si to svojí myslí, jo? Rozumíš? A třetí věc, bude cokoliv, co ti jako napadne, něco, aby to bylo opět uvěřitelný a aby to nebylo tradiční věc, jo? Aby jsi věřil, že to můžeš mít, ale aby to bylo něco, co ti dokáže, že jsi to vytvořil. Může to být třeba, nevím, že dostaneš kiwi. Prostě, nebo že budeš jíst kivy, nebo vymysli si něco, opravdu, co nezažíváš každý den a co je vzácnost, co prostě ti na první pohled bude jasný, aha, tohle jsem si vytvořil, tohle to se mi vůbec neděje a vytvořil jsem si to, jo? Aby to byly takovýhle tři jednoduché věci, OK? Tak tohle by byla první část toho praktického experimentu. Pokud máme zvolené tři věci na papíře, co uděláme dál? Teď je ta fáze, která je kritická, tím je vizualizace. Nejlepší bude asi, když každé ráno a každý večer obětujete 3 minuty. 3 minuty ráno, 3 minuty večer. Když si budete představovat, že tu věc máte, například ty peníze v rukách, a musíte to cítit, jako že už to máte, jo? Budete si to představovat, že už to máte, tu věc. A co s nima uděláte? Třeba pokud dostanete ty 2000, jak je utratíte? Pozvete například kamarádku, já nevím, na pizzu, nebo prostě koupíte si ty boty, které jste chtěli, nebo cokoliv. Představujte si, co děláte s těma penězma a že už je máte. Jaký už pocit to ve vás vyvolává. Je jako, oh, super, tyjo, ten experiment funguje. Miloš měl pravdu, jo, cokoliv, jo. Prostě, že pozvete někoho za ty prachy na něco, na drink, cokoliv. Že už si prostě užíváte tu věc, že už ji máte. Musí to být fakt, vytvořte v sobě ten pocit, že už to máte a že jste za to vděční, že oceňujete tu zkušenost, jo. Dále, když vás třeba pozve, když jste si tam třeba dali, že vás někdo pozve na kafe, tak si představujte, jak už vás někdo na to kafe pozval, jak je ten moment příjemný, že spolu sedíte, pijete zdarma to kafe, který jste od něj dostali a užíváte si to, jak se k vám zachoval a tak dále, jo. Může to být to, že vás pozve, já nevím, nějaký kluk na rande, tak prostě jak už si užíváte to rande, prostě cokoliv, ale aby to bylo, abyste v sobě vytvořili ten pocit, že už se to děje teďka. Nebo že už se to stalo. Prostě musí to být ten pocit, mám to v rukách a teďka s tím něco dělám. Už se to děje, to, co chci, aby se stalo. Už se to musí dít, jo. A tohle 3 minuty. Ráno a večer. Vždycky se snažte jít po pocitu. Nechoďte na to moc logicky, ale choďte po pocitu. Pokud sobě vytvoříte ten pocit, že jste, cítím se bohatý, cítím se podporovaný životem, že mám teďka ty peníze, které jsem teďka dostal, jo. Tak je to super. Jděte po tom pocitu, jo. Dále, pokud se vám podaří takhle vytvořit pocit, je dobrý nechat to během dne být. Prostě snažit se na to vůbec nemyslet. Prostě ráno si to budete vizualizovat a budete mít k tomu přístup. Už je to hotový, vesmír už mi to dal, už je to zařízený, Bůh, život, se o to postará, už to nemusím řešit, jsem za to teďka jenom vděčná. A během dne si jedete svůj normální den, prostě užíváte si života, snažte se být prostě spokojený. A pokud se vám na to myšlenka zaběhne, na to, že jste ráno tak udělali, tak jenom poděkujte za to, můžete si prostě říkat, je o to postaraný, už na to nemusím myslet a nechám to být. Jakmile na to nebudete myslet přes ten den, tak to bude o hodně lepší. Jo?
Dále, vůbec neřešte, z jaký věci to může přijít. Neřešte, kdo vás může pozvat. Neřešte, kde ty peníze získáte, kdo vám je dá, kde je najdete. Nic takového neřešte. Prostě nechte to na životu. Život se to postará a vy nesmíte. Vy čím víc se budete snažit na to jít logicky, tím to můžete ten proces víc zabíjet. Prostě neřešte, odkud to přijde, jo? Takže prostě jenom vizualizace a pak to nechám být během toho dne, jo? Neřeším, odkud to přijde, nemyslím na to logicky, prostě jenom cítím ten pocit, že už to mám a nechám to být. Tohle budete dělat každý ten den po ten týden, jo? Tím je to hotový. Že co dělat, když se nám to povede? Vytvořit si tu událost, manifestovat si ty peníze, které jsme chtěli. První, co bych udělal, je, že bych sám sebe uznal jako tvůrcem své reality. Řekl si, wow, to je super, co jsem uznal. Není to žádná náhoda, moje myšlenky opravdu ovlivňují realitu. Zkusím si vytvořit další věci, jo? Takže můžete to posunout, tu laťku, kterou jste si teďka stanovili. Můžete si místo 7denního experimentu dát si klidně 3měsíční experiment. Jak si můžete všimnout, dával jsem video ohledně toho, jak jsem si já manifestoval super počítač za 3 měsíce nebo za 90 dní. A to je velmi podobný proces. Vlastně už jsem taky za to byl vděčný, už jsem si tady ten experiment oskoušel, že funguje. A už jsem, jako je to, už je to delší doba, co jsem to dělal, ale vím, že to funguje, tak už tady to uplatňuji na větší věci, jo. To sami můžete udělat vy. Aha, na menší věci mi to fungovalo, teď už mám v sobě tu víru, že už to můžu dokázat, tak posunu laťku, vytvořím si něco úžasnějšího v mém životě, jo. Takže to posuňte dál. Například ten experiment s těmahle penězma jsem dal i mojí mámě, aby to vyzkoušela. Ona řekla, OK, tak napsal si 5 000, jo. Říkal jsem, to je docela dost, 5 000, že by si to... A tak nebudu v to vykecávat, že jo, proč ne, že jo. No a za týden si manifestovala 5 000, jo. Což se mě přišla od ní SMSka, jakože, že to fakt funguje. A měl jsem z toho velkou radost, protože jsem si opět nepřipadal jako vypatlanec, ale jakože to, v co věřím a to, co šířím mezi... Ne, šířím. To, co šířím mezi vás, že fakt funguje. Takže pokud se vám líbí, že to fungovalo mně i mojí mámě, tak to můžete vyzkoušet sami. Posuňte to dál a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a pokud se vám to povede, napište mi to do komentáře, jak se dopadli. Hotovo. This is a happy end.